Já bych vás tu chtěl přivítat u Super Meat Boy, vlastně u mého takového prvního krátkého let's play. A tato hra je podobná Mariovi. Určitě všichni znáte Maria a něco na způsob toho, a to teďka odpustím, něco na způsob toho a velice se mi líbí, pěkně provedená, ty scény jsou pěkný, zvuk, i když ten song, ten se si teď vypnul, protože by to řvalo, kromě tohohle, no. Tam je vždycky, i když to má vypnul. Jo, a jinak jsem to dohrál. A žádný profi v tom nejsem. Takže nic neočekávajte. Měl jsem asi tu základnu. Základní. Tak asi ne. Tak dobrá tu základnu. Je to vlastně. Je to vlastně náš začátek, tak to nebudeme dělat nějakou speciální postavu. Ten černý chuj nám vlastně chce takové, já to nazvu přítelkyní. Nám jich vlastně pořád krade a my ho musíme zabít. My ho musíme vlastně chytit.